Závodník šaky z první svého jména. Tak to můžem. Zaujímá turecký set, je to zvláštní technika, využívaná v exotických krajích. Ano, skvělé, skvělý set. Pořadové číslo 14, připraven k zaražení ventilku do anusu. Můžeme vyrážet. Sestra z jiný gumá 100 bodů. 1. Můžeme? Asi teda. Ano, pěkně. To je za 5. Proč by ses vysypával? Hele, hlavně ho pořádně roztoč, jo? Roztlač. No, tak mohli bysme, no. Já si dám ten ventilek jinam. Fajky to zdržuje samozřejmě. Tak protože jsem herečka, že jo? No, ale to vůbec nevadí. Oh, tak musím zkontrolovat tady ventilek, ano, ten půjde přesně do koulí. No, půjde ti přímo na ksicht, tohle. Tak. Držíš mě, Patko, věřím ti. Křížem, křížem nohy, Fajky, takhle se neudržíš. Patko, na křížem. Ne, pořádně křížím jak do tureckého sedu, ty vole. Vylezeš ve vodě. To tě stejně rozbije, dělej. Jedem. Říkám rozslaž ho pořádně, ty vole. Ty nechva. Takže mi první krev.